Takže, ahoj všem, vítám vás tady u toho prvního videa, kdy táta hraje s dětmi. Tady jsou moje děti. Nejdou slyšet, mluví z vedlejší místnosti. A připravil jsem si pro ně tady první challenge, které se budeme všichni účastnit. Máme tady definované hranice obsidianem, ty jsou tady. A když půjdete za mnou, děti, tak jsou tady na konci. Jinak jsme na ostrově. A můžeme teda mít challenge, že jsme jenom tady na tom ostrově, můžeme použít věci jenom z tohohle ostrova a máme challenge, kdy během 5 minut musíme postavit každý nějaký domeček a po 5 minutách vyhodnotíme, jaký ten domeček je, jak vypadá, jak se nám povedl. No a v tom je ta zábava, tak každý máte v truhle nějaké množství toho surovin. Všichni máme teda jenom jiný druh dřeva a nástroje. Jo. Takže s cílem je prostě tady postavit nějaké domečky a soupeříme mezi sebou. Jo? Chápem zadání? Kámen, co musíš natěžit, když tak. No, každý máme jeden typ dřeva v krabici. Ty máš růžové? Chceš to vyměnit? Šedé je lepší, jo? Tak hoď mi prosím tě tu fialovou růžovou, nebo co to je, já budu stavět teda tohle. Tož takhle nemůžeš to vyhodit najednou. Jo, máme všechny. Takže jdem na to, připravení, každý si najdete svůj nějaký flek, tady na tomhle ostrově. Kolik si dáme, 5 minut? 10? Tak 10 minut na to, aby jsme postavili co nejhezčí domeček. Takže 3, 2, 1, teď. No taky ne. Takže já soutěžím s váma, takže fungujeme. Co potřebujeme udělat? Tak, nějak to vymyslíme a postavíme a věřím, že vyhrajeme. I když moje děti budou určitě víc kreativní než já. Kámen si musíš udělat. Musíš kopat. No to všichni stavíme barák. Jenom já budu mít krásný růžový barák. A neumím chodit a plavat a skákat, to je... Tak, vymyslíme nějaký hezký. No, tak budeme. Máme klasický survival, tak... Tak, máme ještě 7 minut 40 sekund.
No jo, tak to potřebujeme kameny, jestli potřebuješ pec, tak rychle musíš postavit. No chápu. Je to dřina nemít kameny. Třeba nemám postel. Rušový domek mám. Co máš ty? No, asi ho budeš mít nerůžový. Ale máme 5,5 minuty, já jsem chtěl tady ještě dělat něco jiného, ale asi nebudu mít. Je to jedno, vyhodnotíme prostě, co se podaří. Bude štěstí jedinou možnost na výhru, ne? Ještě máme 5 minut 24 sekund. No. Já jsem zvědav, co se povede mně. Hmm. No, ty už finišuješ, jo? Mám pocit, že jsem ještě nezačal. No, tenhle domeček by mě asi před výprama neuchránil. Dveře. No, chtělo by to opravdu ty kameny, ty jsme si mohli taky dát, že? No, tak já to bez tak ani nezvládnu dokončit. Tak, máme 2,5 minuty do konce. Pojď, táto, stavěj, můžeš to vyhrát, pojď. Jenom nemáme nezávislého poradce, který by rozhodl vlastně, kdo to vyhrál. To zní dobře.
No, bez toho kreativu je to náročný. Tvůj barák, no, to už máš velký barák. Tak, 50 sekund. Já taky ne. Nevím, to záleží, jak budeme hodnotit. Budeme si rozdávat body a podle toho uvidíme, no. Pomoc. Tak, 14 sekund. Ježiš, tolik. 3, 2, 1. Konec. Tak, přestáváme stavět všichni. Tak. Takže jdeme zkontrolovat. Takže tenhle domek je od tatínka. To je nedokončený domek. Takže vy mi dáváte každý po 5 bodech, jo? Dobře, takže já mám v tuhle chvíli 10 bodů. Takže tady máme domek, teda to je Oliverka, no? Hezký, tady je to propracovaný, tady je i okýnko okolo. No, nějakých 7 z 10 bych dal. Je 7 a 8 je 15 bodů. Tady máme poslední. No. Hezký, takže tady už se jí dělá sklo, no, tady je to propracovaný. 2 různé barvičky dřeva. Nemáš střechu, tak tomu dáme bodík dolů, ale já myslím, že to je pěkných 9 bodů. Co, Olí, kolik dáváš ty? Nemá dodělanou střechu. No jo, přesně, má okna. Tak co, chceš přehodnotit? Takže 5 bodů dáváš. No jo, klasická sourozenecká rozepře. Oliverku, proč to boříš? Ještě jednou a budeš vyloučen z tohohle serveru. No, klasická rozepře, to znamená, první challenge máme za sebou. Jak se vám to líbilo? Krátká challenge, tak musíme vymyslet nějakou novou, další, lepší. Je to tak, takže děkujeme moc, snad se vám první video líbilo s tady těmi nedokončenými domečky, věřím, že uděláme pokračování, jak budou dokončené a tohle asi pro teď bylo všechno, tak čau. Neumíte mávat? Jo, dali jsme si malý prostor na dokončení těch domečků. Takže tak, jak jsme začali nějakou vizualizaci, tak takhle
jsme ji dokončili, takže tohle je tátův domeček. Tak, Olí. Tak, Oliverek to trošku vylepšil. Použil jiný materiál. Olí pozdravil do kamery. Tereska má tady svůj domeček. Ještě sice prej není hotovej. Pár zoubků tady asi je, ale zatím to vypadá docela hezky. Říkali jsme, že je taková moderní stodola, což je docela zajímavé. Moderní stodola, že je to moderní domeček s půdou. Takže dávejte lajky, odběry, budeme přidávat asi více videí. Ale hlavně by mě zajímalo do komentářů, od který se vám nejvíc líbil, jestli od Terinky, nebo od Olího, anebo můj od táty. Tak, díky a mějte se fajn zase u příštího videa.